robotki už jdou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky už tady jsou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky už tady jsou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky už tady jsou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky už tady jsou. Robotky už jdou. Robotky už jdou. Robotky.